je úvodem plaveckého videa dneska, co jsem si nachystal. Je důležitý říct, že každý trénink začíná čím, a to je protažení. Takže je důležitý se protahovat. Nás trenéři učili, že když tomu věnuješ 20 minut před tréninkem, což znamená pro tebe přijít na ten bazén o něco dřív, nebo obětovat část tréninku k tomu, aby si byl protažený, je nesmírně důležitá věc. Tudíž musíte protahovat komplexně, takže od hlavy, ramenou, po střed trupu, kyčlí, kolen, kotníků. Prostě musíte protahovat. Jelikož to neprotahuje, je zkrácený, tudíž i v té vodě vypadá tak, že se tam plácá, nic není dotažený do konce, všechno ho bolí. Takže prosím, vždycky začátek tréninku protahujeme, lehce rozplaveme, zařídíme techniku, pak se můžeme věnovat nějakému hlavnímu motivu, což bývají buď to rychlé intervaly nebo objemové intervaly. No, pak většinou přichází u mě teda zase technika, pak nějaký nohy, ruce a končím vyplaváním 100 až 200 metrů. No a pak se zase protahuji po tréninku. Takže první cvičení je doháněná. Plave se pravá, levá a vždycky vepředu musíte setrvat 3 až 5 vteřin při kopání. Cvičení je drnkání obojů, to vám zlepší vedení ruky nad hladinou. Takže pak budete mít pěkně ostrý loket, tak jak by relativně měl být. Poslední základní cvičení je tzv. Semafor, co jsou tři fáze ruky nad vodou a ve vodě. A v podstatě začíná to tím, že jdete záběrem z vody, sáhnete do podpaždí, ruku zvednete nahoru do podpaždí a pak ji dáte dopředu. Něco k jednotlivým cvičením a co vám případně může pomoct. Takže první cvičení bylo doháněná. Tam v podstatě není co pilovat, akorát jediný, abyste si víc kopali nohama, jelikož to vám udrží relativní rychlost. Nicméně je potřeba dodržovat ten interval těch 3 vteřin rukou před sebou a vždycky si musíte uvědomit, že musíte dotahovat ten záběr až do úplného konce, což znamená co nejdál došáhnete, takže když si stoupnete a šáhnete si někam na stehno, tak v podstatě tam by měl eventuálně někde končit váš záběr. Tak, další cvičení bylo brnkání. Brnkání je potřeba, abyste tou rukou úplně uvolněnou brnkali o vodu. Když ji budete mít stuhlou, tak se vám ta ruka zalomí do vody a pak budete mít takový ten nechtěný efekt, že ta ruka tam jde dřív. Nicméně opět zase musíte dotahovat záběr až do konce. No a poslední věcí, asi tou nejtěžší z těch tří, které já provádím při svém tréninku a cvičení techniky, tak je ten semafor, který se skládá ze tří fází. Vždycky, ale vždycky je důležitý se dotknout v podpaždí. To vám zlepší přenos té ruky nad vodou a budete žít potom v takovém relativním komfortu při celkovém tom plavání toho kraulu. Pokud s tím někdo má problém a neudrží se nad vodou, když tu ruku zvedá nad sebe směrem ke stropu, tak je dobrý mít takovýhle piškot, který si dáte mezi nohy a dá se s ním i kopat. On vám pomůže v tom, že vás ta voda líp ponese, vy se nebudete topit a nebudete se ze začátku tolik lopotit s celou tou technikou těch tří fází. Jo, je to dost těžký, ze začátku se člověk může převracet až na záda, nicméně je to důležitý pro to, abyste si srovnali tu hlavu v té vodě. Takže já vám přeju všem hodně zdarů a ať to frčí.